Poslanecká sněmovna koaličními hlasy, tedy hlasy vládní většiny, odmítla novelu sociální demokracie, která měla podle mého názoru odstranit velkou nespravedlnost, která se děje ve vztahu k příslušníkům policie, hasičského záchranného sboru, ale také například vězeňské služby. Ta spočívá v tom, že tito lidé mají pracovat 13 měsíců v roce, protože mají pracovat 150 hodin ročně zdarma za 12 platů. Tato věc měla být kompenzována dlouhodobě tím, že tito lidé budou mít vyšší plat. Jak všichni víme, policistům i hasičům po roce 2010 tyto platy reálně klesly někde o 10, někde o 15, někde o 20%. Takže žádná kompenzace tady není. A naším cílem bylo, aby tito lidé pracovali skutečně zadarmo těch 150 hodin ročně, pouze ve chvíli, kdy jsou vyhlášeny krizové stavy, což oni sami nespochybňují a což oni sami chtějí, ale nikoli ve chvíli, kdy vláda se rozhodla nepřibírat další policisty a hasiče a kdy v roce 2006 byl počet policistů 47 tisíc, teď v tomto roce jich zřejmě bude nakonec 37 tisíc a za těch zbývajících 10 tisíc musí v tom volném čase zadarmo pracovat i zbývající. To považujeme za nespravedlivé a velmi mě mrzí, že místo toho, aby pan ministr Kubice se snažil odstranit ten konflikt, který tady je a který samozřejmě je umocněn například vyhlášením takzvané akce Upír na říjen, tedy protestní akce policistů a hasičů, tak se k této věci odmítl vyjádřit, ani dokonce na dnešní projednávání zákona nepřišel a za policisty se a hasiče se nepostavil. Já doufám, že opačný přístup učiní alespoň k návrhu zákona, který jsme předložili společně s koaličními poslanci, to je zákona o pojišťovnictví, který by měl znamenat, že hasičskému záchrannému sboru přibude ročně zhruba 1 miliarda korun, včetně sboru dobrovolných hasičů, díky tomu, že pojišťovny, které získávají 22 miliard korun ročně, vyberou na povinném ručení a vyplatí pouze 10 miliard, tak budou v této věci přispívat zhruba touto 1 miliardou na provoz těchto složek, tak jak je to i v jiných evropských zemích. A chtěl bych podotknout, že tuto novelu bude projednávat vláda dnes nebo zítra, podle toho, kdy bude zasedání vlády. A chtěl bych také říct, že rozhodně nemůže hrozit zdražení povinného ručení, protože je tady obrovská konkurence a pokud by někdo chtěl zdražit povinné ručení, měl by podle mého názoru zasáhnout antimonopolní úřad a jednoznačně říkám, že pokud někdo vybírá 22 miliard a pouze 10 vyplácí, tak je to velmi neefektivní systém a bylo by potřeba se podívat na to, kde jsou ty díry, které toto umožňují. Děkuji.